máme tady dneska video z dílny, který vzniklo úplně náhodou, tak trošičku spontánně, protože kluci vyndali akorát teďkon filter Skymana, který se ani vyndávat neměl, dávali tam EVMko, a když už ten filter jako vyndali, tak je vidět, jak je ten filter Total KO. Tady tohle z toho vlastně vypadalo. A my si v tomhle videu povíme o problematice sání a vzduchových filtrů na všech Porsche, to znamená na Caymanech, na Boxstech a na GT3kách a na RSech. Takže my teď koukneme na to, jak to vypadá. Takhle vypadá filtr vlastně, který je starý půl sezóny, jo. Je to z toho důvodu vlastně umístění těch sání. Každopádně mrkneme se i na to, jak vypadá zblízka sání na GT3 RS. My jsme to sání ještě nerozebrali, nicméně jsme ho vyndavali, tak jsme ho vysypali a tohle z toho vlastně všechno z toho vypadalo kompletně. Že tohle je to, co vypadalo z toho sání. Já jsem ho tady začal rozebírat, ale zastavili jsme se těsně předtím, že to už jako natočíme. Takže vlastně jako nikdo z nás neví, co tam v tom jako je. Nicméně, k té problematice toho sání na Porsche. Porsche krásně chladí a má krásný vlastně nápor vzduchu vždycky při jízdě. Je to z toho důvodu, že vlastně GT3 RS má vlastně sání z boku, který jde vlastně těma, s těma kanálkama okolo. Tady je vlastně ten filter box, tady máme teďko na stole. Tady jsou eventury už. Tohle je originál, takže to je vlastně přes filtry dovnitř do motoru. U Caymana je to hodně podobně, je to vlastně všechno z boku. To znamená, za jízdy je tam krásný přístup, je tam nápor vzduchu. A bohužel to má velkou nevýhodu, a to je to, že to sežere vlastně všechno podél cesty a všechno, čím projedete. Takže teďkon tady takhle otevřem. Všechno, co bylo tady, tak jsme vysypali už. Tak, a tady to přijde. Tak, a to je, prosím, pěkně všechno z druhé strany. Takže tohle je dvě filtr. Tady je vidět vlastně zbytek z těch filtrů, co z toho popadalo. A vlastně tady je takhle vidět krásně, když se takhle otočí ten filtr, tak je vlastně vidět, jak je to špinavý i jak se to vlastně hromadí tady v té spodní části, jo. A já teď udělám takový ten klasický efekt. Jeden filtr. Dva filtr. Tak, a tohle to vozíte v autě, když máte Porsche, ještě bychom to měli všechno kompletní. Tak, a to je kompletně celý filter box. V podstatě u Caymana GT4 je to vlastně obdobný, je to téměř identický. My ty filtry doporučujeme zákazníkům kupovat ve dvou sadách, to znamená, máte dvě sady, jednu máte u nás nebo doma, jednu máte v autě. A měníte to pokaždý, když máte volnou chvilku, protože tohle je podle mýho půl sezóny cca, co máme zkušenosti, jak to je cca od začátku roku ježdění. Takže my na našich autech třeba nebo na autech zákazníků to prostě děláme každý dva měsíce, dvakrát za léto, někdy třikrát za léto za tu sezónu. Přijedete, vyměníme během chviličky, druhou sadu umejt, schovat, naimpregnovat a pak zase pořád dokola. Na hodnotu toho auta to zase takový vliv nemá, nicméně tohle, to, co vidíte, tak to úplně není dobrý mít ve filtrech, protože část toho už jde skrz do motoru a ten filtr je v podstatě třeba ze 50-60% ucpaný a prostě nefunkční. Takže to je v podstatě takový krátký technický video. Vy, co máte Porsche, ať víte, s čím jezdíte.